já jsem potřebovala doučování kvůli přijímačkám na medicínu a hledala jsem někoho, kdo by mě naučil fyziku. Já jsem jenom mám chtěl říct, že jsem poznal Pavla asi před 18 lety a to bylo v době, kdy ještě nosil asymetrový číro. A jednou se mi svěřil, že si domluvil doučování jedný kouzelný slečny, okouzlující a... Pak jsme to naše slavné doučování šli zapít do hospody. Pak jsme jeli spolu zpátky. A pak jsme spolu jeli zpátky, no. Jsem rád, že to doučování mělo smysl a výsledek toho učebního procesu dneska je završen. Evičko, Pavlíku, prosím vás, děti, na světě je strašně moc pastí, hrozně moc, podívejte se okolo mě, to je pastí. Celý život v nich žiju. Ne, to teď trošku vážně. Tak, aby se měli, tak, aby jim všechny záviděli. Myslím si, že Evča se vybrala opravdu velmi dobře a že v Pavlovi našla nejdřív kamaráda, pak parťáka a teďko manžela. Já se omlouvám. Pavel prokázal svou lásku a bezmeznou trpělivost už jen tím, že s Evčou přežil maturitu. 56 zkoušek a 6 státnic. Teď jsem nedávno vzpomínala, jak jste se poznali a už je to víc než 8 let. Bylo to krásný a doufám, že to budete mít krásný ještě aspoň dalších 80 let. A hodně dětí, samozřejmě hodně dětí.